Tak už se chystáme ke spánku. O půlnoci. O půlnoci, ale jak je vidět, nevím, jestli to jde vidět na té kameře, ale je fakt hodně, hodně světla a je asi 12 hodin, Michal, ukaž. Jo, 12 hodin místního času za 5 minut. Ještě to tam hoď. Jo, takže 19. června. No a chystáme se oba ke spánku, že, Michal? Ano. Michal si to šefuje. Michal si to tady šefuje. Přemějte. Prostě hardcore style.